jsou ony. Další otázka je, my jsme si kupovali ten důvod, už jsme vám řekli, proč jsme si vlastně pořídili, další otázka. Jaké ty příchody vlastně máme a začne do oddělu? Je to opravdu takové hodně silné, když jsem si to koupila poprvé a otevřela. Tady jsme to voní a nemůžeme vám dát nějakou. A teď si ještě jednou dát a teď když já si to počula zabavit.